Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Reading from Srimad Bhagavatam, Canto 4, Chapter 12, entitled Dhruva Maharaja Goes Back to Godhead, text 28. Bhagavatam 4.12.28. Dhruva Maharaja. Translation by His Divine Grace, Srila Prabhupada. The great sage Mhrj continued, Maharaj Dhruva was very dear to the Supreme Personality of Godhead. When he heard the sweet speeches of the Lord's chief associates in the Vaikuntha planet, he immediately took his sacred path, dressed himself with suitable ornaments, and performed his daily spiritual duties. Thereafter, he offered his respectful obeisances to the great sages present there, and accepted their blessings. Velký mudrc Maitreya pokračoval. Maharáže Dhruva byl nejvyšší osobností božství velice drahý. Když vyslechl sladká slova hlavních společníků pána z Vajkunské planety, i hned vykonal obřadní koupel, vhodně se ozdobil a splnil své každodenní duchovní povinnosti. Poté se úctivě poklonil velkým mudrcům a přijal jejich požehnání. Purport. We should mark how dutiful Dhruva Maharaj was in his devotional service, even at the time he left this material world. He was constantly alert in the performance of devotional duties. Every devotee should take his bath early in the morning and decorate his body with tilaka. In Kali Yuga, one can hardly acquire gold or jeweled ornaments, but the 12 tilaka marks on the body are sufficient as auspicious decorations to purify the body. Since Dhruva Maharaj was living at the time at Badarika there were other great sages there. He did not become puffed up because the airplane sent by Lord Vishnu was awaiting for him. As a humble Vaishnava, he accepted blessings from all the sages before riding on the plane brought by the chief of the Vaikuntha associates. Význam. Všimněme si, jak byl Dhruva Maharaja svědomitý ve své oddané službě, dokonce i v okamžiku, kdy opouštěl tento hmotný svět. Neustále si hleděl svých povinností oddaného. Každý oddaný se musí včasně ráno vykoupat a ozdobit tělo tilakem. V Kali Yuze nemáme možnost ozdobit se šperky ze zlata a drahokamu, ale 12 znaků tilakem na těle stačí jako příznivé ozdoby pro očištění těla. Dhruva Maharaja v té době pobýval v Badarika, kde žili i jiní velcí mudrci. Nestušněl, že na něj čekalo letadlo, které poslal pán Višnu. Jako pokorný Vajšnava nejprve přijal požehnání od všech přítomných mudrců a teprve poté nastoupil do letadla, kterým přiletěli hlavní společníci pána Vajkunthy. Hare Krishna. Hare Krishna. We continue reading about how Dhruva Maharaj reacted on coming of Vaikuntha-vasis, his Vishnu Dutas, who invited him to board on the spiritual Vimana to brought him to the spiritual world. Pokračujeme tady v čtení Dhruva Maharajova příběhu o tom, jak vlastně reagoval na situaci, kdy pro něj přiletěli Vaikuntha-vási z Višnudutové, aby ho pozvali k návratu na duchovní planetu. And here it is very interesting, this section of this story, because although they came to take him to the spiritual world, he was nevertheless extremely dutiful to his sadhana, in fact. A to je velice zajímavá pasáž, protože i když on už byl vlastně pozván, aby se vrátil zpátky do duchovního světa, tak pořád byl velice, měl ten hluboký smysl pro povinnost ve vztahu ke své sádhaně. And also Srila Prabhupada points out this in his purport. A Srila Prabhupada tohle stejné jako vyzdvihuje ve svém významu.
So he was not just eager to jump on this vimana and leave this material world. On nebyl jenom jako dychtivý naskočit na tu vimánu a rychle opustit tento svět. But he was very dutiful, and he even took his sacred bath before and ornamented himself, and he even performed his daily spiritual duties. A on si nejenom vykoupal a ozdobil své tělo příslušnými znaky, ale prostě vykonal všechny své příslušné povinnosti. So it is not explained what kind of spiritual duties are these, but our spiritual duties is to chant at least 16 rounds. Takže není popsáno, jaké přesně duchovní povinnosti on vlastně vykonal, ale naše třeba duchovní povinnost je například odspívat 16 kol Mahamantry. Yes, minimum. Jako minimum. So, of course, we can know that these Vaikuntavasis have unlimited time, so they could also wait for 2 hours. A víme, že ty Vaikuntavásí mají jakoby neomezeně času, takže klidně mohli počkat i ty 2 hodinky. So, who knows what kind of spiritual duties he performed? Kdo ví, jaké duchovní povinnosti ještě vykonal před odletem. But his determination to perform everything very dutiful is very instructive. Ale to jeho odhodlání vykonat všechno s takovým smyslem pro povinnost, tak je velice poučné. Because our spiritual practice is in fact our only connection with Krishna. Protože naše duchovní praxe je ve skutečnosti naše jediné spojení s Kršnou. As long we are conditioned soul, all we operate with is our body, mind and intelligence. A dokud jsme podmíněná duše, tak jediné, s čím operujeme, naše mysl, tělo a inteligence. And all of these, our tools, are material. A všechny naše nástroje jsou hmotné. So our only connection with the spiritual reality is our sadhana. A naše jediné spojení s duchovní realitou je naše sadhana. The process we were given by pure devotees. Proces, který nám byl dán čistými oddanými. So here we can see how important it is to be completely dedicated to our spiritual practice. A tady můžeme vidět, jak důležité je být plně oddán naší duchovní praxi. Even if something so extraordinary happens, Dhruva Maharaj still was completely dedicated to his spiritual practice. I když se stalo velice něco výjimečného, neobvyklého, tak přesto Dhruva Maharaja byl plně oddán své každodenní duchovní praxi. That means that all world can turn upside down around us, but we should still chant our rounds with fixed intelligence. Celý svět se kolem nás může otočit na ruby, ale my bychom přesto měli odpívat svá kola s pevněnou inteligencí. And also Srila Prabhupada was example of this. Srila Prabhupada toho byl sám příkladem. When the bombs were falling on Calcutta, he was fixed in his determination that he would cook kachoris or puris or what was for Lord Krishna. A když na Kalkatu padaly bomby, tak on byl odhodlán, že dovaří ty kačory nebo puri nebo cokoliv vařil zrovna pro Krishnu. Yes, that should be our determination too in spiritual practice. To by mělo být naše odhodlání pro naši duchovní praxi. If you want to achieve anything, of course. Pokud chceme tedy aspoň něčeho dosáhnout, samozřejmě.
And the other quality which is here pointed out is his humility. A další vlastnost, která je zde popsána, vyzdvižena, je jeho pokora. And his respect towards great sages. A stejně tak jeho úcta k velkým svědcům. Lord Krishna explains in 13th chapter of Bhagavad-Gita different items of knowledge. Krishna ve 13. kapitole Bhagavad-Gity popisuje různé prvky, složky poznání. And he begins this explanation by two items, amanitvam, adambitvam. A začíná tento popis s dvěma složkami, amanitvam a adambitvam. And amanitvam we know from this famous shloka of Lord Chaitanya, amanina manadina. Amanitvam means without demanding respect for oneself. A amanitvam to známe ze slavné šloky od pána Chaitanya Mahaprabhu, amanina manadena. Amanina znamená, že člověk nevyžaduje vůbec úctu pro sebe. And I think it's translated like as humility. A překládá se to jako pokora. And adambitvam, it may look the same at the first sight. Means pridelessness, but in fact it's without arrogance. A adambitvam může vyznívat jako, že to je vlastně to stejné, jako že člověk nemá pýchu, ale znamená to přesně, že nemá tu aroganci, tu opovržení. And these are two faces of one coin. One is if we are demanding respect for ourselves, we are playing the role of God, of course. In every conditioned soul is playing the role of God. Když my vyžadujeme úctu pro sebe, tak si vlastně vžíváme do role Boha. And if we are not humble, or if we expect respect for ourselves, that means that we expect others to accept us as God. A když my vyžadujeme úctu pro sebe, tak znamená, že vyžadujeme od ostatních, aby nás přijímali jako Boha. And adambitvam means that we act from the position of God. A adambitvam znamená, že jednáme z té pozice Boha. That's why we are arrogant. Proto jsme arrogantní. Or we have this pride. Neboli máme tuto pýchu. Because only God can be proud. Protože pouze Bůh může být pyšný. And our pride is the sign of madness. A naše pýcha, to je znak pouze šílenství. Because we are proud of someone else's abilities. Protože jsme pyšní na schopnosti někoho jiného. Because Krishna explains in 7th chapter, Paurusham Nrishu, I am the ability of man. Protože Krishna říká v Bhagavad-gitě Paurusham Nrshu, já jsem schopnost lidu. And so if we consider ourselves important in any way whatsoever, we are mad. Pokud teda sami sebe považujeme za důležité jakýmkoliv způsobem, tak jsme blázni. And if we demand, of course, respect for ourselves, that means that we want to occupy the Lord's position. A pokud vyžadujeme úctu pro sebe, tak to znamená, že chceme okupovat pozici Pána. Yes, so these qualities are first to acquire. A to jsou první vlastnosti, které třeba získat. And also, along with this envy of others is of course envy of God, because the Lord, as explained, is ability of man in man. So any ability in anyone is Lord, his power.
Takže jakákoliv schopnost je vlastně pánova schopnost, protože pán je tou schopností každého. So we should be very alert when we start to feel some envy, because this is the sign that we envy the road. A když cítíme nějakou závist, tak bychom měli být velice opatrní, protože ty dobré vlastnosti nebo ty schopnosti jsou pánovy schopnosti, že my tím závidíme vlastně pánu. And we can see in all the scriptures how this respect for sages and for devotees, especially because devotees are only sages, in fact, is glorified. A můžeme vidět skrze Bhagavatam, jak ta úcta ke svědcům a k oddaným, nebo vlastně oddaní jsou vlastně jediní svědci, v pravém slova smyslu, tak jak je tato úcta oslavována. For example, Lord Shiva explains to Parvati, Aradhananam sarvasham Vishnur aradhanam param. Tasmat parataram devi tadiyanam samarchanam. That of all types of worship, the worship of Lord Vishnu is the highest. A jako pán Shiva vysvětluje své ženě Parvati, že všech druhů uctívání je samozřejmě nejvyšší uctívání je pána Vishnua. But even higher than worship of Lord Vishnu is worship of his devotees. Ale ještě výše než uctívání pána Vishnua je uctívání pánových oddaných. And this is really important to understand. A tomu je důležité porozumět. Because the characteristic of Kanishta Vaishnava is to glorify the Lord, but he's not respectful very much towards the other devotees. Protože charakteristikou Kanishta Vaishnavy je opěvovat pána, ale nemá příliš úcty a respektu vůči ostatním oddaným. Because he has no realization that devotees are extremely dear to the Lord. Protože nemá žádnou realizaci o tom, že oddaní jsou pánu velice drazí. And we can see in different cases how respect towards the devotees is extremely important. My můžeme vidět tady v těchto různých situacích, jak je ta úcta k oddaným velice důležitá. One example was, of course, Narada Muni. Jeden z příkladů je třeba Narada Muni. When these great devotees visited his home and his mother's home, they stayed there for Chaturmasya. Když ti velcí oddaní navštívili domov jeho matky a zůstali tam v období Chaturmasy. In fact, of the period of rainy season. Období dešťů. And Narada Muni served them very faithfully. Narada Muni jim věrně sloužil. And he listened to their katha. A naslouchal jich katha. And once he took some remnants of them with their permission. A když jednou přijal zbytky jídla po nich s jejich svolením. And so he later on was, because of this respect for Vaishnavas, he himself became very elevated Vaishnava. A díky tomu, že takto ctil tyto Vaishnavy, tak se sám stal postupně velice vznešeným Vaishnavou. And even in his life, before he left this body, he had darshan with the Lord. A dokonce ještě za svého života, ještě předtím, než opustil své tělo, tak měl darshan pána. One other example of how important it is to be respectful towards devotees
is Kalidas from Chaitanya Lila. A další příklad, jak je důležité mít úctu k oddaným, je příklad Kalidase z Chaitanya Lily. He was uncle of Raghunath Das Goswami. On byl strýcem Raghunatha Dase Goswamiho. And that means he was extremely wealthy person. A to znamená, že byl velice, velice bohatý. And he went to different Vaishnavas and brought him different kinds of bhoga to be offered to Lord Vishnu and taken by them. A on různé Vaishnavy obdarovával různou bhogou, kterou mohli nabídnout pánu Višnuovi a pak ji přijmout. And he always begged to take their remnants. A vždycky žebral je, aby mohl přijmout zbytky po nich. And he took these remnants with great reverence. Přijímal je s velkým respektem. If he went to some Shudra Vaishnavas, they of course were very ashamed to give them to give him their own remnants. A když šel za Vaishnavy, kteří byli šudrové, tak oni samozřejmě se cítili velice špatně, že by mu měli nechávat po sobě nějaké zbytky. Because they considered themselves very lowly. Protože se považovali za velice pokleslé, nízké. But he didn't want to bother them. He just hid in the bushes and waited that they would throw their remnants, in fact plates in which they had prasadam, into this pile of rubbish. A tak on nechtěl nějak rozrušovat, takže počkal někde v křoví a věděl, že budou vyhazovat ve skutečnosti celý ten plejc, který ho jedli do odpadků za barákem. And he took these plates and licked them. A on je vzal, ty plejty, a vylízal je. Yes. So he was extremely devoted to worship devotees and to took prasad from Maha Prasad of the devotees. A on byl extrémně odevzdaný tomu, aby uctíval oddané a přijímal po nich Maha Prasada. And therefore he received the highest blessing of the Lord. A proto získal od Pána to nejvyšší požehnání. Because Lord Chaitanya usually washed his feet before he went to the temple of Lord Jagannath. Protože pán Chaitanya si běžně omýval nohy předtím, než vstoupil do chrámu pána Jagannatha. There was some ditch in front of the door of Simhadvara, were the door, and there was some ditch where Lord Chaitanya bathed his feet. Takže tam byl aranžmán před dveřmi Simhadvárou, kde si pán Chaitanya mohl umýt své nohy. But Lord Chaitanya strictly forbid everyone to take this water. A striktně zakazoval každému, aby si bral tuto vodu. Only his most intimate associates by some trick or other took a little bit of this water, could steal a little bit of this water. Pouze jeho nejbližší společníci mohli nějakým způsobem, nějakým trikem si trošičku té vody zařídit. And Lord Chaitanya strictly told his servant Govinda not to allow anyone to take this water. A striktně nakázal svému služebníkovi Govindovi, aby nikomu nedovolil tuto vodu brát. And when Kalidas came, in fact, he took this water once and drank it. A když Kalidas přišel, tak okamžitě tu vodu vzal do dlaně a napil se. And he took it second time and he drank it. Pak si nabral po druhé a vypil ji. And he took it third time and drank it. A po třetí si nabral a vypil ji. And it was directly in front of the Lord. A bylo to přímo před pánem. And then Lord Chaitanya said that is enough. A pak pán Chaitanya řekl, tak už stačí. That he favored Kalidas as far as he could. He favored Kalidas? As far as he could. Jo, takže dal mu přízeň tak jako daleko je mohl.
We can see, and it is explained by Krishna Das Kaviraj Goswami that this mercy for Kalidas was received because Lord understood how much faith Kalidas has in his Lord's devotees. A ta milost, Krishna Kaviraj Goswami vysvětluje, ta milost od Pána, kterou takto obdržel, byla kvůli tomu, že pochopil, jak výjimečný a měl plnou víru v oddané Pána. And we can also see here how Dhruva Maharaj reacted when this Vimana came to take him. He first went to all great sages there and asked them permission to go, in fact. A vidíme, že Dhruva Maharaj, když takto byl obdařen tou možností odletět na Vaikunthu, tak nejdříve šel ke všem svědcům a požádali ve skutečnosti o svolení, jestli může letět. So he didn't consider himself something great or that he's deserving respect from them. He didn't go there. I'm now Vaikunthavasi, so you can worship me and receive my blessings. Nepovažoval za něco velkolepého najednou. Já jsem teďka tady Vaikunthavasi, tak pojďte, teď se na mě podívejte, můžete mě klidně začít uctívat. He didn't went to these sages to bless them, but to receive their blessings. On nešel za těmi svědci, aby je nějak požehnal, ale naopak, aby požehnání získal. Yes, so this should be our attitude, regardless how advanced we are. To by měl být náš postoj bez ohledu na to, jak jsme pokročili. And there are also instances how detrimental it is to be disrespectful towards devotees. A taky jsou příklady, co přináší, když jsme neúctiví vůči oddaným. One famous example, even in this canto, is of course the story of Daksha cursing Lord Shiva. A jeden z příběhů tady v tomto čtvrtém zpěvu je příběh pána Shivy a Dakši. Daksha was extremely powerful personality. Daksha byl neuvěřitelně mocnou osobností. He was extremely beautiful also. A vypadal taky nesmírně krásně. And when he entered the assembly, everyone just stood up. He couldn't. No one could just sit, because he shined like many suns, and he was extremely beautiful and influential personality. A když on vstoupil do shromáždění, tak nikdo nemohl ani zůstat sedět, všichni se museli postavit, takovým způsobem zářil a vypadal tak krásně a ten jeho vliv a síla bylo z něho úplně cítit. But he couldn't tolerate when he saw Lord Shiva sitting. Ale on nedokázal tolerovat, když viděl, že pán Shiva se nezvedl, že seděl. But Lord Shiva, in fact, although he was Daksha's son-in-law, and because of etiquette, he should get up, of course, maybe. A i když pán Shiva tak byl ve skutečnosti zetěm Dakši, to znamená byl manželem jeho dcery, tak by si v jednom smyslu měl postavit. But he was immersed in thoughts of Lord Vishnu, so he didn't get up. Ale byl pohroužen v myšlenkách na pána Višnua, tak si nevstoupnul. And the other personality that he didn't get up was Lord Brahma. A další osobností, která se nepostavila, byl pán Brahma. But of course, Brahma was the father of Daksha, so he couldn't expect that his own father would offer him respect.
Ale Brahma byl otcem Dakši, takže Daksha nemohl očekávat, že jeho vlastní otec se mu tam bude mu tam nabízet respekt. So he became extremely disturbed because Shiva didn't show him proper honor. A byl nesmírně rozrušený z toho, že Shiva mu neprokázal úctu. And he cursed Lord Shiva. Proklel ho. That all his followers will be atheists. Že všichni jeho následovníci budou ateisté. And so on and so forth. A tak dále. With great anger. S velkým hněvem. And then he was so disturbed then when he performed great sacrifice. His own daughter, Lord Shiva's wife, Sati, came there to this function because she wanted to visit her family, her mother and sisters and so on. A byl tak rozrušený, že do té míry, že když potom jindy vykonával velkou oběť a navštívila tu událost jeho dcera Sati, protože chtěla navštívit rodinu, příbuzné, matku a další sestry. Although Sati was his own daughter, he completely neglected her and in fact ignored her. A i když byla jeho dcerou, tak ji úplně zanedbal a ignoroval. And Sati became so disturbed that she manifested mystical fire from her own self and burned herself. A Sati byla tak rozrušená, že manifestovala mystický oheň sama ze sebe a spálila se, zhořela. She said that I received this inauspicious body from you, so it must be burned. A řekla, já jsem obdržela toto nepříznivé tělo od tebe a proto musí zhořet. When Lord Shiva, although Sati was accompanied by the soldiers of Lord Shiva, and they started to fight with those present there, they were defeated by Ribus, one demigod soldiers. A ona tam byla doprovázena vojáky pána Šivy, kteří potom začali tam s nimi bojovat a začali tam ničit, ale byli poraženi vojáky polobohů, které se nazývají Ribus. But when Lord Shiva heard of Sati's departure, he became extremely angry. Ale když se pán Shiva dozvěděl o tom odchodu Sati, tak se extrémně rozhněval. He pulled out some of his hair, dashed them on the floor, laughing very terribly, and created Virabhadra, the terrible black demon, huge, and who blazed like many suns. A on se vlastně vytrhl si, v tom okamžiku si vytrhl nějaký vlasy a praštil s nima, švihnul s nima o zem a divoce a šíleně se přitom smál a vytvořil tak velkého démona Virabhadru, velkého černého démona, který byl opravdu obrovský a zářil jako mnoho sluncí. And he sent him on Daksha and his company there. A poslal ho na Dakshu a ty jeho kumpány. And when Virabhadra and also other associates of Shiva were approaching this sacrifice scene, a když Virabhadra a další společníci pána Shiva přistupovali k této obětní oblasti, these performers of sacrifice, they saw some dust is rising, and they wondered where from is this coming. A ti, co vykonávali tu oběť, viděli, že se zvedá nějaký prach a říkali si, z čeho to je, co to je. Because
they said there are no cows to raise such dust. A říkali si, tady nejsou žádný krávy, které by mohly zdvihnout tolik prachu. And there are no thieves to raise such dust because there is powerful king. A nejsou žádný zloději, kteří mohli pozdvihnout takovou prašnost, protože je tady mocný král. But Sati's mother and these ladies immediately understood that this was the consequence of Daksha's offense. A manželka Dakši, matka Sati, tak a její příbuzné tak věděli, tak to je následek toho přestupku vůči Sati. And when they came there, they created havoc. Když tam přišli, tak způsobili úplný chaos. And then poor Rebus couldn't do anything. Ale tam už Rebus jako chudáci nic nezmohli. And they terribly punished everyone who excited Daksha at this cursing, when Daksha cursed Shiva. A tvrdě potrestali každýho, kdo nějak pozbuzoval Dakshu v tom jeho proklínání. For example, famous Bhrigu Muni, the Virabhadra, pulled out his mustache. A například slavnému Bhrigu Munimu Virabhadra utrhnul jeho knír. And to Pusha, who was smiling when Daksha was cursing Shiva and showed his teeth, he broke his teeth. A Pusha, který se smál, když Daksha proklínal, tak ukazoval své zuby, tak mu je vyrazil ty zuby. And from this day on, when Pusha is offered some offering, it should be something that shouldn't be chewed. Because he's without teeth. Kdykoliv se dá nějaký obětina vaří pro Pushu, tak to musí být něco, co se nemusí kousat, protože on nemá zuby. And of course, he first knocked out Daksha's teeth, and then he just beheaded him. A pak on vyrazil zuby Dakshovi a uříznul mu hlavu. With the knife for killing the sacrificial animal. S tím nožem, který byl určen pro zabíjení obětních zvířat. So this is the consequence of disrespecting Vaishnavas. A toto je následek, když člověk urazí Vaishnavy. We will definitely lose our head. Určitě přijdeme o hlavu. Yes, we may not perceive this as Daksha perceived. Nemusíme to vnímat třeba tak, jak to vnímal Daksha. But we will lose our head. Ale ztratíme hlavu. And that means that we deviated from the path of bhakti. A to znamená, že se odchýlíme od cesty bhakti. And this is the worst type of losing heads. To je nejhorší způsob, jak ztratit hlavu, přijít o hlavu. Yes. Later, Lord Shiva was very merciful, and he replaced Daksha's head with goat's head. A později chvilku na to pán Shiva měl nějakou milost a slitování, takže dal Dakshovi alespoň hlavu kozla, když už neměl tu svoji. And you can imagine how humiliated was Daksha by this, because before he was extremely handsome guy and so on. A dokážete si představit, jak byl ponížen touto skutečností. Přitom to byl předtím tak nádherný muž. And extremely respected in all of the universe, in fact. A byl extrémně respektován po celém vesmíru. And then the kids saw him and said, Daksha is a goat head. A pak ho viděli ty jeho děti a všichni a on měl
měl najednou kozlí hlavu. So, this is in fact great mercy to be humiliated. Ve skutečnosti je to velká milost být nějak ponížen. Because then we can see our real position. Protože pak si můžeme uvědomit naši skutečnou pozici. That we are insignificant. Že jsme bezvýznamní. And therefore one of the foremost instructions how to perceive this world is Lord Chaitanya's instruction. A proto nejdůležitější pokyn, jak vnímat tento svět, je pokyn Pána Chaitanya. Trinada Pisunichana, Tarorivasa Ishnana, Amanina Manatina Kirtanaya Sadahari. That we should be feeling lowly than a straw in the street. Že my bychom se měli cítit pokleslejší nebo nižší než tráva na ulici. Why more lowly or more humble than a straw in the street? Proč nižší nebo pokornější než tráva na ulici? What do you think? Proč? It seems impossible. Zdá se to být nemožné. Protože ta tráva může vyrůst, ne? Ale my bychom měli tak, měli by stále nízko. Ta tráva může růst, ne? The grass can grow and we should stay always low. No. That's very interesting. To zajímavý. Any other thought? Ještě nějaká myšlenka. Co? Protože sa po tráve chodí, akože šlape sa po nej, tak akože No, pokojné. He's saying that because everybody is walking on the grass. Yes. And why we should feel more humble? Proč bychom se měli cítit ještě pokorněji? Grass has no other option. I mean, she can't protest. We can. Yes, and therefore we should be more humble. Yeah, because if the grass would have the opportunity to protest, maybe she would protest. In fact, the grass keeps its identity as a grass. Ve skutečnosti ta tráva si udržuje tu svoji totožnost trávy. But we shouldn't keep our identity as a human being or man or woman or anything like this. A my bychom si neměli držet tu totožnost jako kdokoliv, jako muž, žena, člověk. Because it is explanation of what is pure devotional service. Protože je vysvětleno, co je čistá ordená služba. And it said sarvopadi vinirmuktam tatparatena nirmalam krishikena krishikesha sevanam bhakti ruchati. In fact, this is the explanation what is bhakti. A to je ten verš sarvopadi vinirmuktam, který ve skutečnosti vysvětluje, co je bhakti. And we should be sarvopadi vinirmuktam. We should be freed from all upadis. That means all designations, who we are. A my bychom měli být sarvopádu vinirmuktam, osvobození od všech upádí, neboli od všech konceptů nebo označení toho, kdo jsme. And that we are man, we are women, we are human being, or we are cat or dog. Že jsme muž, nebo žena, nebo že jsme člověk, nebo kočka, nebo pes. We are young, or we are old, or we are middle age. Jsme mladí, staří, nebo ve středním věku. We are Czech, we are Russians, we are Chinese. Češi, Rusy, nebo Číňani. We are white, we are black, we are high, we are small. Jsme bílí, nebo černí, nebo vysoký, nebo malí. We are students, or we are doctors, or we are street sweepers. Nebo jsme studenti, nebo jsme doktoři, nebo jsme zametači ulice. Or we are Christians, or we are Hindus, or we are Hare Krishna, or we are Muslims.
jsme hinduisti, křesťaní, muslimové nebo Hare Krishna. So all these designations are just upadhis that we should be freed from. Všechna tato označení jsou jenom upádhy, od kterých bychom se měli oprostit. And then with our tools that we have, these are our senses, we should serve the master of the senses. A se svými nástroji, což jsou naše smysly, abychom měli sloužit pánovi smyslu. And this is of course Lord Hrishikesha. A to je samozřejmě pán Hrishikesha. So in that sense, because the grass keeps her identity and wants to prosper, in fact, even though it's trampled upon, we shouldn't keep our this false identity. A tráva, i když je po ní tak pošlapáno, všechno, tak pořád si chce udržovat svoji identitu a prosperovat jako tráva, když to my bychom si neměli snažit vydržovat svoji identitu. So we consider ourselves what we really are, and we are anu, completely insignificant. My bychom měli o sobě uvažovat tak, jak ve smyslu toho, jaký skutečně jsme, což znamená, že jsme anu, jsme úplně bezvýznamní. Once one came to Prabhupada, one's disciple, and he said, I'm the most fallen, I am the most fallen. A jednou za Prabhupadou přišel jeho žák a říkal, já jsem nejpokleslejší. And Prabhupada said to him, you're not the most anything. A ty nejsiš nic nej. You're simply insignificant. Bezvýznamný. Yes, this is our position. A to je naše postavení. We are simply My insignificant. jsme jednoduše bezvýznamní. So we should take this instruction of Lord Chaitanya, and we should be tolerant because we are insignificant. We shouldn't demand anything for us special. Bychom měli přijmout tento pokyn pána Chaitanya a chápat, že jelikož jsme bezvýznamní, tak bychom neměli očekávat nic výjimečného pro sebe. And not to expect respect for ourselves. A nečekat úctu pro sebe. And this is of course, as explained earlier, this expectation is our considering ourselves God. A jak jsme řekli, tady tohle očekávání, ty úcty, to znamená, že my o sobě uvažujeme jako o Bohu. And but we should offer respect to every living entity. A naopak bychom měli vzdávat úctu všem ostatním. Because we understand, yes, every living entity is Lord's Amsha. Protože každá živá bytost chápeme, že je pánova amša. And that means they're part and parcels of the Lord, and therefore our duty is to serve them. Jsou to částečky pána a proto naší povinností je jim sloužit. Yes. By this mentality we can always be connected to the Lord through chanting of His holy names, and also by our thoughts immersed in the Lord. S touto mentalitou můžeme být neustále spojeni s pánem ve spojení nebo na základě našeho zpívání svatého jména a našich myšlenek, které se opírají na pána. So this is the most important instruction from this verse today, that we should first be completely dedicated to our sadhana. To jsou ty nejdůležitější prvky toho, co nám sděluje ten dnešní verš, že bychom měli být plně oddáni svojí sádhaně. Regardless whatever happens in this world. Ať už se nám stane cokoliv v tomto světě. And the second important instruction from this is to be extremely respectful toward the Lord's devotees. A druhý důležitý bod je, že musím být velice úctivý k pánovi moderním. And to avoid to be offensive for all costs. A za každou cenu se vyhnout tomu, abychom byli ofenzivní. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there any question or comment? Nějaká otázka, komentář? Yes, please. Že chtěl zeptat ještě ohledně toho Dakši a Šivy, že když Sati chtěl jít na tu oslavu, tak Šiva jí říkal, že nechutám, že ty opustíš tělo, ty zemřeš, takže Šiva už musel vědět, co se stane. A on byl úplně v klidu, nic se nerozrušil, ani ta urážka ho nerozrušila, vždycky byl v klidu a
Pak se úplně rozložil a jak to pochopit, když už věděl, co se jí stane, tak to dlouho toho měl, že je to takové zvláštní pro mě. Což se to rozhodl až později. Jako. No, bo on to věděl, on mi říkal, že nechod tam, můžeš, prostě on tě urazí, to neuneseš, tvůj otec tě urazí, neuneseš to, zapálíš se, on to věděl, prostě dopředu. Yes, Je to zajímavé pro mě. Saying that Shiva already knew that it will be that she will die there, or that the father will offend her and she will not be able to bear it, and then she will kill herself. This is a question or, It's or interesting. This is the first part. And this the is question. or statement. No, this is it's not finished. Uh-huh. He's saying that Shiva already knew this, and he did not become angry even when he was himself insulted. He did not become angry, but when Sati finally died, at that time he became angry so much. So for him it is how to say, does not understand why he did not become angry before that, when he already knew that this will happen. Yes, everything in Bhagavatam is to instruct us, in fact. Všechno, co je Bhagavatamu, tak je tam kvůli tomu, aby nás to nějakým způsobem instruoval. And in fact, before Sati went to her home, she was instructed by Lord Shiva not to go. Ano, předtím, než tam šla, tak byla nepoučena. Prostě Shiva jí říkal, že tam nemá chodit. And he explained that since Daksha is disrespectful towards him, and he is offensive towards him, he will be offensive also to her. Říkal jí, že jakož Daksha k němu nemá úctu a je k němu velice přestupkářský nebo ofenzivní, tak on bude stejně tak se chovat i k ní. And as explained by Srila Prabhupada and other acharyas, Sati had this feminine quality that she was weak and couldn't understand what Shiva was speaking about. A vysvětleno dál, že Sati, ona měla takovou tu slabost ženy a nedokázala úplně chápat, o čem pán Shiva mluví. And she really wanted to visit her family, to visit her mother, to visit her sisters, and because big celebration was going on in her own house, she was extremely inclined to go there to celebrate there with her own relatives and so on. A ona prostě strašně chtěla být tam se svou matkou, se svými sestrami a obrovská oslava se odehrávala vlastně v jejím rodném domě, takže ona tam chtěla být a oslavovat to spolu se svými příbuznými. And when Lord Shiva warned her not to go, she couldn't take this really to her heart. A když pán Shiva jí řekl, že to nemá dělat, tak ona to nemohla prostě do toho srdce přijmout. So this is also instructive for relationship, husband and wife relationship. To je taky poučné pro vztah mezi manželem a manželkou. That wife should follow her husband's advice. Protože žena by měla následovat radu svého manžela. For her benefit and for the benefit of the whole universe. Prospěch sebe i prospěch celého vesmíru. That means whole society, in fact. Neboli pro celou společnost. Yes, and woman has a power to create either hell or heaven. A žena má tu sílu vytvořit nebe nebo peklo. So if she's faithfully following her husband and his advices, and she offers her love for her
husband, then she can create heaven. Když ona nějakým způsobem následuje tu vedení a rady svého manžela a tak dále a zahrnuje ho tou náklonností a láskou, tak tam může vytvořit atmosféru nebe. In fact, it is often compared that devotees conquer the Lord just like chaste wife conquers her husband. Tak je popisováno, je někdy přirovnáváno, že oddaný může porazit pána podobně jako počestná manželka, cudná žena může porazit svého manžela. Yes. So we can see from this story that first that careful husband should of course advise her wife how to behave, and the other instruction is for wives to follow her husband's advice. A první je, nebo jsou tam dvě poučné věci, že manžel by měl dávat své ženě rady, jak se správně chovat, jak správně jednat, a zároveň žena by to měla následovat. Yes, and but your point was also that Vishnu was omniscient, and Shiva was omniscient, and he knew what will happen. Yeah. He told her, don't go because your father will be offensive to you, and you will die or something. I think he didn't tell him that she will die, but of course Myslím si, že by přímo řekl, že tam umře. This will be much painful for her, of course. To by pro ní bylo ještě daleko bolestivější. So for this one needn't to be omniscient. You just have to have some sound intelligence. Když někdo takto, aby člověk byl takto vševědoucí, musí mít prostě dobrou inteligenci. Yes. So, but most important is for us to learn something from these examples. Nejdůležitější pro nás je něco se naučit z těchto příkladů. Yes. How to act and what to be aware of, and what to be afraid of. Jak jednat, čeho se být vědom a čeho se bát. Yes. Especially offenses to the devotees should be extremely avoided. Například přestupky vůči oddaným, kterým jsme se měli velice vyhýbat. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else? So, I would like to thank you for your attention. Shri Prabhupada ki Jai. Gaur Bhakta Vrinda ki Jai. Krishna Balaram ki Jai Gaur Premanand.